Dobrý večer ve spolek. Za přivítání. Takže, vážení hosté, vážení posaďte, prosím se, a začneme náš dnešní večer. Přijměte místa a děkuji. Kruhy kmene směřují do středu. I kola na vodě běží k břehům, jen aby se od nich odrazila a vrátila zpět na místo, kde na počátku padl kámen do hlubiny. Příjemný a milý podvečer, dámy a pánové, vážení hosté a členové zastupitelstva obce Lukov. Dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítala na dnešním slavnostním zasedání zastupitelstva obce. Zvláště srdečně mezi námi vítám vzácného hosta, lukovského rodáka, spisovatele a dramatika, pana doktora Františka Pavlíčka a jeho manželku. A další hosty, zejména jeho zlínské dlouholeté přátele, mezi nimiž zvláště vítám pana profesora Františka Bobáka, pana doktora Karla Pavlištíka, pana Ludvíka Pavlištíka, pana doktora Holcmana, pana Františka Zuzku a další příbuzné a přátelé z Lukova a vás všechny, milí hosté. Jsme rádi, že jste přijali naše pozvání a věřím, že dnešní večer a připravený program vás zaujme a odnesete si z něj pěknou vzpomínku. Využili jsme zároveň dnešního večera k připomenutí obnoveného lukovského kroje, který jsme představili v roce 2000. Kroj mladého páru nám předvedla Iveta Krmášková a Honza Gábor. Jediným a hlavním cílem dnešní malé slavnosti je udělení prvního čestného občanství obce Lukova našemu významnému rodákovi, panu doktoru Františku Pavlíčkovi. Podle programu na pozvánce, kterou jste obdrželi, bude dalším bodem programu krátké hudební pásmo, které sestavil a nacvičil se svými žáky i svými vnuky učitel hudby, pan Milan Přívara. Omluvte prosím trochu improvizovanou formu, která je dána malou kapacitou salonku hotelu Tusculum, takže musíme využít i předsálí s pianem.
dlouholetého přítele, pana profesora Františka Bobáka, a požádal jej o napsání a přednesení laudácia na počest dnešního oslavence. Prosím pana profesora o vystoupení. Milé dámy, vážení pánové, Jan Werich kdysi řekl, doma jsem tam, kde si pověsím klobouk. Je to upřímné přiznání. Možná to svědčí o určitém světoobčanství. Je to i dost populistické pro dobu současnou, kdy láska k vlasti je často považována za nacionalismus a láska k rodnému kraji za lokální patriotismus. Ale mně se to nelíbí. Každý člověk by měl vědět, odkud pochází, kde je doma, protože jinak je jako strom bez kořenů, který sice může být dlouho i zelený, když se zalévá třeba i cizí vodou, ale plody má bez chuti a bez vůně. František Pavlíček ví dobře, odkud je, kde má kořeny, kde a kdo ho formoval, kde začal poznávat lidi a svět. Ví to tak dobře, že na své chalupě ve středních Čechách si zasadil jedle dovezené z Lukovska, aby cítil stále vůni domova. Vychován v tradicích svých předků, jezdí pravidelně rok co rok navštívit své drahé na Lukovský hřbitov a přitom alespoň očima polaskat místa, která mu zůstala navždycky v srdci. Ačkoliv vládne mistrovsky vytříbenou češtinou, miluje barevnou jadrnou řeč svých krajanů a obohacuje jí svůj mluvený i psaný projev. Mamince kdysi slíbil, že nebude hercem. Slib dodržel, ale jaksi šalomounsky. Na divadelních prknech se sice neobjevil, ale kromě toho, že napsal stovky divadelních her, stal se také na delší čas šéfem těch nejlepších herců v republice. Vyjmenovat jeho divadelní hry, filmové, rozhlasové a televizní adaptace by trvalo hodiny. Tož aspoň některé tituly, jejich názvy slávnou na jazyku a přinášejí nám řadu vzpomínek a nezapomenutelných dojmů. 3 oříšky pro popelku, Princ Bajaja, Babička, Markéta Lazarová, Zápas s andělem, Na nebe vstoupení Sašky Krista, Chvála prostopášnosti. Dávno, dávno již tomu. Co na tom, že některé ty názvy vymysleli jiní velcí spisovatelé? František Pavlíček jejich postavy a příhody dovedl na jeviště nebo na plátna kin a učinil je tak živými, pravdivějšími a nám bližšími. Ale kdyby František Pavlíček nenapsal žádnou z těch stovek her a dal nám jen svůj patriarchát s podtitulem Stránky z mé lukovské kroniky, zůstal by trvale milovaným spisovatelem všech, kteří mají rádi životní optimismus, kultivovanou, živou, jadrnou řeč, kteří se dovedou radovat ze štěstí lidí a cítit s nimi jejich bolesti, kteří dovedou rozpoznat uměleckou pravdu od podbízivého kýče, kteří si dovedou vážit umělce, který tak skvělým způsobem oslavil kraj, z něhož pochází. Umělecké zrání Františka Pavlíčka bylo ovlivněno studiem filozofie a literatury na Karlově univerzitě v Praze, vybrušovalo se při práci dramaturga v rozhlase a televizi, ve filmovém studiu Barrandov i při ředitelování ve Vinohradském divadle a po listopadové revoluci v Československém rozhlase. Jeho lidský profil dostával pevné rysy v nesmlouvavém zápasu se vším, co člověka ponižuje, pokořuje a zotročuje. Proto považuji za přirozené, že patřil mezi první signatáře Charty 77. Nepřirozené však bylo, že byl za to společně s Václavem Havlem, Jiřím Ledererem a Ottou Ornestem souzen s rozsudkem,
17 měsíců žaláře podmíněně na 3 roky. Ještě horším trestem zřejmě bylo, že nesměl víc jak 20 let nic publikovat a nic vydávat. Jen příležitostně mohl být zaměstnán jako skladník nebo lesní dělník. S velikým rizikem psal pod cizími jmény. Je jen pár lidí v republice, které takové chování vládního režimu nezlomilo. František Pavlíček patří mezi ně. Čistý a pevný odolal vábení politických sirén, přežil i potupné domovní prohlídky a všechny pokusy komunistických bosů o likvidaci vlastní osoby. Přemýšlel jsem o tom, proč Františka Pavlíčka lákali v umělecké tvorbě tak často pohádky. Anglický spisovatel Chesterton tvrdil, že pohádky obsahují vyšší pravdy než život. Domnívám se, že Františka Pavlíčka právě tyto pravdy fascinovaly. Za prvé, že svět je velký zázrak a proto je hodný nejen obdivu, ale i zápasu za jeho uchování. A za druhé, že zlo, ačkoliv je věčné, může být poraženo jen odvahou a silou těla i ducha. Proto je nutné, aby se se zlem stále, možná věčně, bojoval. Jen tak může dobro zvítězit. Toto optimistické přesvědčení najdete nejen v jeho pohádkách, ale v každé jeho hře i v prózách, protože je v jeho krvi, v jeho přesvědčení, v jeho chování a jednání. Život a dílo Františka Pavlíčka nejsou ukončeny. Moje slova nejsou ani nekrologem, ani závěrečným hodnocením. František Pavlíček stále tvoří a stále nás překvapuje. Proto věřím, že v přestávce mezi jinými díly brzy také dopíše druhý díl Patriarchátu a magické vyprávění o životě hraběnky Sidonii Nádherné. Přeji mu, aby ještě dlouho přinášel radost svým čtenářům, posluchačům, krajanům, přátelům i své rodině. Pestrý a dramatický život našeho vzácného hosta. Přednesené laudatio navodilo tu pravou atmosféru pro vyvrcholení dnešního slavnostního aktu. Ráda bych nyní požádala starostu obce Lukova, pana inženýra Josefa Julinu, a předsedkyni školské a kulturní komise, paní inženýrku Janu Starobovou, o provedení slavnostního jmenovacího aktu. Prosím. Vážený pane doktore Pavlíčku, je mi ctí, že mohu z pověření zastupitelstva obce Lukov provést tento slavnostní akt spojený s udělením prvního čestného občanství právě ve spojení s vaší osobou. Ale než k tomu přijde, já bych se dovolil vrátit kousíček asi tak o rok pospátku. Tehdy jsem přednesl radě obce tento návrh na udělení čestného občanství, ale tím jsme se zabývali již několikrát předtím. Ale asi jsme neměli dost odvahy vám toto jmenování nabídnout. Až blížící se vaše životní jubileum, které oslavíte v příštím roce, a zřejmě i naše končící volební období, nás znova přimělo se k záměru vrátit. Bezprostředním podnětem však byl dopis od paní Růženy Seifertové, která je zde mezi námi, lukovské rodačky ze Zlína, který nás utvrdil ve správnosti tohoto záměru a dodal nám potřebnou kuráž.
Nesmírně si vážíme, že vy tak známá populární osobnost jste lukovským rodákem a ať žijete víc jak 50 let daleko od domova v Praze, nezapomínáte na své kořeny a stále se pravidelně, alespoň jedenkrát, do Lukova vracíte v roce. Ve své dramatické literární tvorbě, jak se zmínil pan profesor Bobák, jste čerpal náměty i z našeho prostředí, z kraje pod starobylým hradem Lukovem a nezapomněl jste i na svého oblíbené učitele Rudolfa Matouše, který tento kraj rovněž velmi miloval. Krásným příkladem sepětí s rodištěm je vaše kniha Konec patriarchátu, která nám je velmi milá a kterou se pyšníme. Proto mi dovolte, abych vám za tuto celoživotní propagaci naší obce i našeho kraje jménem zastupitelstva obce Lukov a všech jeho občanů poděkoval a tímto výrokem vám udělil jeho čestné občanství. Toto občanství bude zaneseno do obecní kroniky jako první svého druhu. Já vám k tomuto titulu srdečně blahopřeji a na jeho připomenutí vám jsme si dovolili připravit pamětní list. Dovolte, abych vám jej předal a poblahopřál. Protože se považujeme za Valachy, což dosvědčuje i valašský kroj těchto mladých našich ogarů a dcerek. A jak je všeobecně známo, v Lukově se pálí Užákovský nejlepší slivovice v kraji, tak nemohla chybět ani dneska trošku v tom malém dárku. A jinak si vám dovolíme předat ještě další malé dárečky jako symboliku našeho Lukova malého. Takže prosím. Vážený pane starosto, patres conscripti neboli zastupitelé obce Lukova, rodino, příbuzní, kamarádi ze Zlína, dámy a pánové. Odedávna se říká, že se nesluší, aby dospělí chlapi dávali najevo, aby projevovali pohnutí a dojetí. Ale nikdy není řečeno, že člověk to nemůže nebo nesmí procítit. A já se vám nemoc nahlas přiznávám, že jsem velmi a hluboce dojat. To, co se tu právě stalo, že mě moje rodná obec udělala tuto velkou poctu, proti tomu je samozřejmě každé i to nejvřelejší poděkování malé, téměř nicotné, protože znamená jako zásadní vklad do mého života, za který já mohu poděkovat pouze další věrností, oddaností a synovskou láskou k této obci, k této dědině, k těmto lidem. Vzpomínám v tuto chvíli na svého otce a na maminku, na milého učitele Rudolfa Matouše, protože právě oni od těch nejútlejších let
mě vedly k tomu, abych své rodné obci byl věrným a oddaným synem, abych žil tak, abych se nikdy nestal její hanbou, ale abych byl pro ní pozitivním hodnotou a dobrým synem, za kterého se nemusí stydět. Moje první literární začátky, někdy v době před 60 lety, se stejně opírají nebo vyrůstají z lukovské půdy. Můj první smělý, řekl bych až drze smělý dramatický pokus jménem Lukrecie je divadelní hra o Lukrecii Nekšové z Landeka, paní Lukovského hradu, příbuzné Jana Adama z Víckova, vůdce valašských rebelů a manželky Albrechta z Valdštejna. To byl začátek. Zatím, doufám, že jenom zatím, poslední text rovněž je věnován Lukovu a vyjádřením lásky k němu. Lukov pro mě znamená nejkrásnější léta mého života, léta lásky od prvních po tu dnešní poslední. Znamená prožívání jasu, bych řekl takového nadlehčení, ztráty tíživé zemské přitažlivosti a jemně, bych řekl, nejvyšší životodárnou hodnotou a tvůrčí inspirací. A právě proto uvědomí, že je nutno to sdělit vám, pane starosto, a celému vedení této obce ze srdce a vřele děkuji za nejvyšší poctu a uznání v mém dlouhém životě. Děkuji vám. Z toho večera velmi pěkný zážitek, proto věřím, že se nám podaří společně něco podobného, tak jako ve Frištálku včera, zorganizovat v příštím roce. Letos už to bylo náročné, ten váš program byl tak nabitý, že jsme si vás nedovolili o to požádat dneska nebo zítra, ale věřím, že ten čas ukáže, že ta možnost se ještě naskytne. Takže děkuji a já věřím, že už to pozvání, nemůžu říct, že tu určitě budu, ale věřím, že to pozvání mi přidá života schopnosti, protože je to úkol a já vím, že člověk nemůže úkol neplnit z jakéhokoliv důvodu, kromě toho jediného, a to od toho mě snad Pán Bůh uchrání. Já bych vám dovolil říct tomu děkuji. Pane doktore, dovolte, abych i já jménem všech přítomných členů zastupitelstva i občanů Lukova vám poděkovala za krásná a milá slova, za malou osobní vzpomínku. Dovolte mi všichni, abych vás na závěr tohoto slavnostního aktu pozvala na společný přípitek s oslavencem. Vážený pane doktore Pavlíčku, čestný občané obce Lukov, ještě jednou vám děkuji za popularizaci naší obce do široké kulturní veřejnosti a dovolte, abychom všichni zde přítomní připili na vaše zdraví, na vaši počest, popřáli vám hodně osobní pohody a ještě mnoha tvůrčích počinů i toho druhého nebo toho pokračování Lukovského patriarchátu, jak bylo zmíněno, doufejme. A hodně let, dalších let v plné síle a svěžesti. Takže na vaše zdraví.
Ať žijou děti našich rodičů. Programovou část večera, abych vám všem co nejsrdečněji poděkovala za účast na této malé dnešní slavnosti a zároveň vyslavila přání, abyste na dnešní setkání v tomto spíše komorním kruhu známých měli pěknou vzpomínku. Dovolte mi, abych vás již v neoficiálním pokračování večera pozvala na malé občerstvení v protějším salonku, které připravili pracovníci hotelu Tusculum. Dnešní večer ještě nekončí. Věřím, že využijete přítomnosti autora již zmíněné knihy Konec patriarchátu k jedinečné příležitosti malé autogramiády a vzájemné přátelské besedy v předsálí a posezení v zimní zahradě na balkonu. Prosím, přejděte si do protějšího salonku. Ještě jsem přivozila, protože celými 10 lety jsem vám vůbec předávala dárek, který vám při práci určitě neublíží. Všechno nejlepší. Pane doktore, dovolte, abych já vás přivítala mezi 80níky, já už jsem jela, nic se z toho nebojte, je to krásné, všichni okolo tančí. Adolfova, Jangotová stojí živa. Adinova. Adinova. No, ježišmarja, Josefa. Znáte se jako kluci. No, ježiš. Přeju vám nic, jenom zdraví, zdraví, zdraví. Peněz máte furu a když nemáte, no tak si vyděláte. Když mám zdraví, tak Když mám máte před, zdraví, tak máte všechno. abych si Přesně tak. Zdravíčko. Nasledanou. Tak vy neznáte. No ale já jsem kamarádka jsem bývala Olgy Perlíkové, já ona už musela. Měla možná, skoro nevěděla. Popínala na Mária. No jo, děkuji. Takže hodně zdraví. Dobrý.
Mám, já něco mám. Pana a to je Máš to daleko? Jenom na památku. Už začínají sarkazmy lehké. Povolil, napětí povolil. Pane doktore, já jsem objedil šelmíř ve vaší. To je skvělé. To je o život. To cianka, no to je tam to cianka. Pozor, blíží se. Pozor. Pojďte. Jak pozor, blíží se. Ježišmarja. Ona slyší aj za rok. I stěny slyší. Blíží se nějaká kalamita, ale do toho říkali, to nic není. Ale blíží se Líduška. Titula. No tak oni tady říkali Líduška, tak si vás popletí, anebo používáte krycího jména ve společnosti. Já bych řekla jinak, pane doktore, vy špatně slyšíte. To je kalibr, Aleško. Zahráváte si dobře víte. Ale pozor, já si to skladovat. Ano, a je to pro Vy mě to šidíte, vy mě se vám podepisujete. Že já myslím, že každý nějakou větu. Měli jsme všichni způsobatelé. Ti si najímají napsat. A to bude bez nějakého. Pan doktor taky. Dívej se na to. Mě nebylo srdná.
Tady to neplatí, že dva zápory jsou. Minus a minus je... Ne. Ale dá se najít něco, je nemilosrdná a ještě najdeme k tomu nějaké adverbiální a to je A nebo jako mají něco v sobě, proč to Neví k čemu. Vedle sebe má podpis, který je lešením na kinoky. Já jsem metodista. Já jsem jsem to vlastně čekal jsem na to. Takže vy máte vlastně ten první kus. Ano. Já jsem se divil, že by měli dokázat práci, dostat se to a mám to uloženo mezi těma krásnýma postavami. Píšu to panu, ale Herman je jedno a nebo dvě. Herman. Ona pomáhá Mírkovi teď. Já jsem viděl, že spolupracovali. My jsme to mohli mít spolu. To je, ale to jsou artisti, které se... Taky ještě prvně. A to bude taky To já mám taky. Ano, říkám, 3 kusy. Tam balíček má být a já... To jste si koupili. Škoda, že se mi nekoupala, že to všechno to jsou ty volety, kteří přijdou do septembra a pak se s tím večer a to nepředstaví nikdy. Pane doktore, 3 auta jsem prodala, koupila jsem si Matýsku. Auto Matýsku. Dej, já. Dobrá. Já už mluvím se mláďovka. Já už myslím, že já už se bojím. Já se dívám po světě a říkám, prosím, podívej se, vidíš tam. On říká, prosím tě, dej mi klíče a dívej se po krajině, já budu řídit. No, to je ono. A typo, a já jsem měla Fiata, teď jsem si koupila Daewoo. Dneska mi dávali křídla, neboj se, nebudu jezdit na koleji. Já nevím, ale myslím, že dneska si zasloužila. Tak
A to je jeho poslední knížka, co tam je věnování. A s Línským kamarádem. Protože při vyprávění se člověk nemůže vracet a opravdu, čili musí si rozmyslet každé slovo, nedá se opakovat. A já, když si píšu, tak potom se vzpomenu tu séřu z 12 veršů. No ale tak vypiplu, já tu češtinu vypiplu a v podstatě jsem amatér, který miluje češtinu. Já jsem tam dala ještě medu starý, Krásné ženy, ty krásné ženy ženou platonicky a tu češtinu, dokud mi skleróza nezabrání rozpoznávat význam mezi slovy. Ale v 80 letech je to pořád lepší, než by bych jenom špatně psal. Zůstal mi aspoň ta houba a když nic jiného, tak mi dneska říkali, ten patriarchát je dobrý. No to teď mám 2 roky dokončit. Do konce listopadu dokončuju všechny smluvní věci, abych nebyl vázaný. 1. prosince sedám k počítači a píšu, to bude partiarchát, vláda stran. A doufám, že vám ho sem přijdu přečíst tak do 2 let, aspoň kusí. Přejte mi trochu zdraví. Druhý díl mám 12 stránek konceptu. To je růza. A jednu kapitolu mám celou vojenskou službu v Českém Krumlově. Thálie v plné formě. To je to, nač chlapi nejradši vzpomínají, když jsou starší. Tak a už jste v televizi. No, nebo on možná zkouší jenom trochu. On to nemá zapnuté. On to na mě naměří, ale on to nemá zapnuté. Nemá. Jarmílce taky červené dones. Kajo, ano. Ano, říkajte ano. Dáš mi, počíš mi tu kazetu? Máš tam natočená, počíš mi aspoň kazetu, tak ty si... Ale jak... Tady je voda úplná. Dá se to pokecat několikrát. Tam máme otvírat. Jo, ne, tak jsme nekonají. No tak jsme to tam necháme. Já bych pro svou ženu zase opíjela celý večer a já v podstatě to budu teď muset dát trošku dohromady srovnaný krevní tlak. To nesrovná, to nemá. To nesrovná, to nejde. Pánové, dobrou noc. Já vím, když se teď budete krásně a svobodně napájet. A my, staříci, jdeme nahoru. Dolů. Já jsem za to, staříci jdou jenom dolů. Už nemáme jinou cestu. Bylo to ohromné s váma, musím říct, že odcházím pyšný na rukou. To je ohromné.